Ještě jednou pořádně! Proto všichni nadechnou lidem! Ano, já ho moc dobře slyším. Ale my tě nevidíme. A jelikož nastal adventní čas, já, Mikuláš, mířím mezi vás. Dobrý večer, svatý muži. To je pan starosta. Dobrý večer, pane Starosto, to je Mikuláš. Dobrý večer, přátelé, jelikož nejenom, že vás dobře slyším, ale já vás také moc dobře vidím. Pozoroval jsem, která jste mohli peklo. Ano, to se nám počekne. Pane starosto, podívejte, dáme něco ještě. To není peklo, to jsou peráně rozumy, že se vrátě se to zachránil. A věřím, že čerti v novém kožíšku budou světu více užiteční, než byli čerti. Dobře, pane starosto, byli tady čerti, já se přiznávám, ale děti byly odvážné, přemohli je, zaklonili tímto do Betléma a my jsme z nich teda udělali beránky boží. Dobrá pravda. A za to jsem pro vás připravil řadu odměn. Ani já jsem neledil a cestou mezi vás jsem za vašimi okny zanechal milé překvapení. Jo, takže ať se vrátíme domů, budou tam odměny za to, že jsme nezlomili a byli hodní a šikovní a čistíme si zub. Jeden aspoň. Ale jednu odměnu mám pro vás, pro všechny tady na náměstí. Všichni dostaneme stánky, jo. A stánky je ještě brzy, pane Borovský. Já jsem ti dostala. A jednu milou povinnost, Ano. poprosím Jiříka, aby mi pomohl. Jiříku, Jiříku, ty jako řezbář, jsi jí povolán doladit poslední část Betléma. Protože nám ještě chybí rozsvítit vánoční stromeček. Kometu, holky, správně, kometu. Nad Betlémem musí zazářit komet. Takže, děti, připravte se, ovečky, připravte se, přiletí k vám kometa a budete přímo nejblíž tomu nasvícenému stromečku. Že? Mikuláši, zažehni chvost a ohon komety. Poprosím hudbu, anděli pomalu přeleď nad Jirkovem. Dámy a pánové, kometa vánoční se v tuto chvíli blíží. A já poprosím nejprve nad Betlém, takže Jiříku, Betlém pro Jirkou je kompletní. A nyní poprosím odpočítání do rozsvícení vánočního stromu. Zbývá 4, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A pohojte za vámi celá scenérie oblohité. Dámy a pánové, vánoční čas pro tuto chvíli v Jirkově byl tedy zahájen. Já poděkuji ještě jednou panu starostovi. Pane starosto, máte poslední šanci předat poselství adventní v tom klidu a času očekávání štědrého večera, neboť až rozžehneme tisíce hvězd nad hlavami, už nebude nikoho slyšet. Každopádně patří popřát všem klidný a krásný advent
krásné svátky a šťastný celý příští rok, ať se všem daří. Takže příští rok se krásně uvidíme, děti ve škole a hezkou zábavu. My děkujeme a Jirko, podívat se. A Mikuláši, prosím, pojď se ještě podívat na ty šikovné děti.